Já už jsem udělala poměrně dost videí na různý family channels a tiktokový účty s dětma, který vedou jejich rodiče nebo opatrovníci, který jsou, řekněme, že nejsou úplně v pořádku a dámy a pánové, máme tady další. Protože upřímně, situace se vůbec nelepší. I přesto, že v poslední době je spousta tvůrců, který upozorňují na tady ty nebezpečí a důsledky, který to pro ty děti, které jsou takhle na internetu vystavovaný, může mít, tak i když YouTube nebo TikTok smaže nějaký takovýhle účet, tak už v tu dobu se virální stávají další. V dnešním videu se budeme bavit o Wren Eleanor, malý holčičce, která vystupuje na TikToku, účet vede její mamka Jacqueline a řekněme, že Jacqueline moc dobře ví, co dělá, co sdílet, aby získala co nejvíc zhlídnutí a lajků. Ten TikTok účet má skoro 17 milionů sledujících, spolupracuje s různýma značkama, mezi nimi jsou i fakt velký brandy, jako třeba Shein. A to všechno díky tomu, že Jacqueline svoji dceru staví do, řekněme, diskutabilních situací. I když to je fakt jako slabý slovo a jsem 100% přesvědčená, že tahle paní ví, co dělá, protože tolik lidí se jí už snažilo varovat, ale ona ve svém jednání prostě dál pokračuje. Pokud se vám video bude líbit, budu moc ráda za like a odběr a rovnou se na to vrhneme. Wren je malá holčička, teď jí jsou 4 roky a její mamka Jacqueline ji natáčí na TikTok. Točí různý videa, kde třeba mají stejný outfity, kde si Wren hraje s různýma hračkama, kde něco říká a podobný další videa. A v drtivý většině těch videí je primárně Wren. A Jacqueline buď to video natáčí a vůbec tam není, nebo na ní není směřovaná ta hlavní pozornost. Už jenom z názvu toho profilu je dost zřetelně jasný, že je to hlavně o té malé holčičce. Jejich profil za těch pár let, co natáčejí, nazbíral už teda 17 milionů sledujících. Což je fakt hodně. Je to třeba, jako by jí sledovala celá Kambodža, nebo víc než 1,5 České republiky. Jacqueline svoji dceru natáčí prakticky celý její život, ale v roce 2022 dostali takovou první vlnu hypu a zároveň se o nich začalo i víc mluvit v souvislosti s tím, že tam možná není něco úplně v pohodě. V každém případě vlastně celý Wrenin život je na kameře. Ona si reálně nemůže pamatovat dobu, kdy její máma nenatáčela a tohle je můj první problém s tím, a vlastně se všema podobnýma profilama. Wren totiž nikdy nemohla dát souhlas s tím, že bude veřejně vystupovat na internetu a i kdyby řekla jo, když tohle začalo, ještě ani nedokázala mluvit. Natož si uvědomovat, co to znamená vystupovat na internetu. Sociální sítě mají věkovou hranici nastavenou z nějakého důvodu a je rozdíl, když se ten člověk, i když třeba pořád 13-letý, sám rozhodne něco na internet zveřejňovat a je rozdíl, když vy jako rodič vlastně od miminka sdílíte svoje dítě. A já vůbec nepopírám to, že Wren natáčení klidně může bavit, protože pro ní to tím končí. Ona neví, co se děje, když její máma to video zveřejní. Ta holčička prostě ani nemá tucha, co znamená, že jí sleduje 17 milionů lidí. Jenže teda nějaký souhlas, který to dítě ani nemůže dát, protože nemůže rozumět situaci, ve které je upřímně ten nejmenší problém v porovnání s tím, co přichází teďka. Protože jde hlavně o to, kdo tady ten a další podobný profily sleduje. A tady teprve tohle video začíná být temný. Hodně temný. Lidi nejenom v komentářích pod těma videama, ale třeba i na fórech, na Redditu a jiných platformách si začali všímat, že jsou dost velký rozdíly v tom, kolik lidí si jejich videa ukládá. Totiž vy na TikToku buď můžete dát to srdíčko, což je prostě like, nebo takovou vlaječku, která vám to video uloží do takové samostatné složky. A u jejich běžných videí jsou ty uložení v řádu tisíců, většinou těch nižších tisíců, jenže pak tam jsou videa, které mají desítky i stovky tisíc uložení. A s tím teda roste skoro přímo úměrně i počet sdílení, protože i ten na TikToku teda vidíte. A jasně, že někdy to video prostě z neznámého důvodu trenduje, jakože můj nejsledovanější TikTok je totální kravina. Ale u nich jsou i videa, které si objektivně vedly líp, než je u nich běžný, co se zhlídnutí týká, a ani tak nemají takhle šílený počty uložení. Takže otázka je, co je to za videa, který nutí tolik lidí si je uložit. Jedno takovýhle video, který mělo totální nesmysl uložení, je to, kde Wren jí corndog. A jakože víme, jak vypadá corndog a vy už určitě i víte, kam tím mířím. Protože opět se dostáváme k lidem, který mají až moc rádi děti, pokud se to takhle dá říct. Tohle video s corndogem je v současné době smazaný. Ale bylo tak virální, že se hojně řešilo i mimo jejich profil. Spousta lidí v komentářích byla jakože, tohle je jenom divný. Proč zveřejníte video, kde vaše dítě jí něco takovýhleho? Protože pak je tu právě ta druhá část lidí, která psala komentáře, který jsou
jenom divný a nevhodný. A samozřejmě pořád tu byla ta spousta lidí, která si video uložila, aby se ho potom mohli pustit později. Další video, který má obrovský počet uložení, je to, kde Wren ochutnává různý pití nebo prostě tekutiny. Ona neví, o co se jedná a pije to brčkem a vlastně několik dalších videí, kde Wren něco pije brčkem, tak mají taky hrozně moc uložení. A samozřejmě nejsou to jenom uložení, ale i, a to teda hlavně, ty velmi znepokojivý komentáře na adresu Wren, který se pod těmadle videama zkrátka množej. Já vlastně ani nevím, jestli tady chci ty komentáře číst, protože je to fakt jenom nagrc. Ale nějaký jsem si teda uložila pro představu, o čem tady celou dobu mluvím. Modrooká blondýnka, perfektní tělo. Tohle je fakt chytrý, vyroste a bude vědět všechno. Věk je jenom číslo, že jo? Co k tomu říct, Ronaldo? Vězení je jenom místnost. Prosím, udělej další koupací video se svou dcerou, ale s míň oblečením. Protože teda ano, Jacqueline postla i třeba koupací rutinu svojí dcery, kde ukazovala různé produkty, ale opravdu chcete sdílet veřejně k milionům lidí vaší dceru ve vaně, i když je v plavkách, to je úplně jedno. Tohle cizí lidi nepotřebujou vidět. A tohle je fakt jenom velmi, velmi malá ukázka těch komentářů. Já ani vlastně nevím, kolik jich bylo jich strašně moc a byly i mnohem horší. Jasně, že čas tohodle je troll, protože některý lidi jsou pořád hrozně pobavený z toho, když někdo jí třeba banán, jakože ha, má to ten podtext. Ale nic to nemění na tom, že mluvit takhle o dítěti je extrémně divný a rozhodně ne všechny komentáře, ani rozhodně ne většina těch komentářů jsou troll. Já dokážu pochopit to, že jako rodič vám to na poprvé nedojde, že sdílet vaše dítě, který jí třeba ten banán, není dobrý, protože jsou venku lidi, pro který to nebude jenom roztomilý video. Dokážu pochopit, že když takhle nepřemýšlíte, tak vám to nedojde. Ale když pousnete nějaký takovýhle video a vidíte tu hromadu komentářů, která na vaše dítě vrhá světlo, který rozhodně nechcete, nebo alespoň jako správný rodič byste neměli chtít, protože sakra, furt je to vaše dítě. Jsou mu 2, 3, 4 roky, to je úplně jedno. Přece když dostanete takovou ťavku od reality, tak půjdete, to video smažete a už nikdy nic takového nepoustnete. Nebudete dál poustovat další videa, kde vaše dítě něco takového jí nebo dělá. Nebudete poustovat videa o tom, jak koupete vaše dítě, protože přece nechcete, aby bylo předmětem něčeho takového. A proč si myslím, že Jacqueline přesně ví, co dělá, je fakt, že ona i přes tady to všechno, přes lidi, kteří velmi nevhodně komentovali její dítě, i přes lidi, kteří se jí snažili varovat, že tohle, co dělá, není dobrý, že pro její dceru je to nebezpečný, pokračovala a stále pokračuje v tom, co dělá. Dál ten její profil běží, dál zveřejňuje videa a dál postuje videa, kde je její dcera vyobrazená tak, že pro jistou sortu lidí to může být něco. Já i chápu tu potřebu sdílet svoje dítě, protože ho milujete, jste na něj pyšný, chcete se s ním pochlubit a v ideálním světě byste neměli mít strach, že si někdo to takhle přebere. Ale asi nemusím vysvětlovat, že v ideálním světě nežijeme. A druhá věc je, že Jacqueline nezdílí takovej ten family friendly content, takový ty daily vlogy, další srandy, co běžně family channely sdílej, ale opět se dostáváme k tomu, že tenhle profil je zdrtivý většiny jenom Wren. A aspoň za mě je to takové šedá zóna těch TikTok zásad. Protože vy se teda nemůžete založit profil, pokud vám je míň než 13 let. Respektive můžete, ale TikTok ho smaže. Tady ten účet ale založila Jacqueline, která je ročník 96, takže odškrtnuto splněno. Ale pořád je to z většiny jenom o Wren. Jacqueline se ve videích objevuje jenom dost zřídka a tím pádem to jde proti TikTok zásadám, ale vlastně ne. Další věc je, že když se takovýhle profily stanou virální, tak ty rodiče mají potřebu to udržet, protože jo, čísla dokážou být návykový, sledování analytik, jak si vaše videa vedou v porovnání s těma předchozíma a nechcete vidět, jak ta křivka jde třeba zase dolů. Nikdo mě nepřesvědčí o tom, že koupací video se stalo virálem náhodou. Po něm pak třeba taky přišlo video, kde má Wren v ruce tampon a ne ten odličovací. A v druhý ruce drží dámskou žiletku a naznačuje, že si holí nohy. A to není všechno, protože to video pokračuje tak, že ona jak drží ten tampon, tak vlastně tu ruku začne dávat níž. A já už to nechci rozvádět dál, ani vám to tady nebudu pouštět, ale tady už podle mě není pochyb o tom, že to, co Jacqueline dělá, je úmyslný. Jacqueline prostě ví, že pokud bude postovat takovýhle věci, bude mít miliony zhlídnutí a spoustu lajků. A dělá to i za cenu toho, že ví,
kdo na tady ty videa kouká. A je to jenom ona, kdo je zodpovědný za to, co se dostane ven. To video s tamponem sdílelo přes 550 tisíc lidí. To je totálně crazy. A Jacqueline by musela mít IQ houpacího koně, aby jí nebylo jasný, co se tady děje. Další z příkladů toho, že Jacqueline ví, co dělá, je taková ta fotková karusel, která je vlastně rozhovor mezi Vren a Jacqueline, kde se jí Vren ptá, jestli se chce napít jejího milk, neboli mateřskýho mléka. Já jsem done, jakože já už mám fakt dost. Pokračuje to tím, že Jacqueline Vren říká něco jako hahaha, nene hlupáčku, ty žádný nemáš. No a vlastně to graduje tím, že Vren řekne, že minulou noc viděla tátu krást její mlíko. Tohle je přinejmenším divný. Nenapadá mě jediný rozumný důvod, proč byste něco takového vůbec sdíleli. Jak vás něco takového vůbec napadne? A i když vás to napadne, tak si řeknete, že je to jako dobrý nápad něco takového dát veřejně na TikTok na účet vaší 4leté dcery. Tohle ale pořád není všechno, protože když jsem shromažďovala materiály na tadyto video, narazila jsem na hromadu vraněných fanpagí. Jakože je toho strašně moc. Vy prostě můžete scrollovat dál a dál v tom vyhledávání a pořád na vás vbíhají další fanpage. A to, co se tam děje, je ještě úplně někde jinde. A tyhle fanpage sledují klidně tisíce lidí. Doteď jsme mohli jenom teoretizovat o tom, jestli na Vreniny videa skutečně koukají takový lidi a jestli si toho Jacqueline je vědomá, ale s tím, jak na obrovské množství těch stránek jsem narazila, 100% je jistý, že tohle, o čem se tady teďka celou dobu bavili, se děje. Tyhle fanpage vlastně nezdílejí nic jiného než ostatní fanpage. Nějaký screenshoty, nějaký edity, nic, co by na internetu už nebylo. Na jednu stranu dobře, je to nějak internetově známá osoba, na druhou stranu furt je to malinký dítě. Já chápu fanpage a edity na oblíbený herce, zpěváky, mediální osobnosti, influencery, ale pořádně přijde zvláštní dělat fanpage na dítě, který ještě ani nechodí do školy. Co je ale to nejvíc nepokojivý, jsou ty komentáře, protože tady už se lidi teprve rozjeli a pokud rozkliknete nějaký komentář, buď je to další fanpage na Vren, nebo je to fanpage na nějaký jiný slavný dítě, nebo je to nějaký prázdný profil, a nebo rovnou profil nějakého postaršího pána. A samozřejmě je tam hromada komentářů o tom, jak je Vren krásný a takovýhle věci, ale je tam třeba i komentář od někoho, kdo píše, jak miluje tyhle fotky a vezme si je a pověsí si je do ložnice. A speciálně tenhle komentář je zmiňovaný v několika dalších TikTok videích, YouTube videích, internetových diskuzí a Jacqueline prostě musí vědět, že tam venku je někdo, kdo skutečně šel a tu fotku její dcery si pověsil v ložnici. A je jí to očividně jedno, nebo minimálně jí to neznepokojuje do té míry, aby přestala s tím, co dělá. A vzhledem k tomu, kolik těch stránek je, tohle je fakt jenom zrnko písku v poušti a podobných a dost možná ještě horších komentářů existuje hromada. A jako třešnička na dortu je to, že Vren Eleanor se na Instagramu nejmenuje Vren Eleanor jako na TikToku, ale TikTok Vren. Takže pokud do vyhledávače zadáte Vren Eleanor, jako první vám vyskočí ty fanpage, nebo teda alespoň nějo, až o pár míst dál, je ten samotný opravdový profil Vren. Ale abyste si nemysleli, Jacqueline se vyjádřila, to ne, že ne. Takže pojďme se teďka podívat, co řekla. Ne, že by to tím nějak vylepšila, ale prostě měli bychom jí tu dát ten prostor. Jacqueline udělala takový dvě vyjádření, jedno kratší na TikTok a dost podobný a o dost delší v písemné podobě je na Instagramu. What started out as a hobby to make a digital scrapbook for my daughter Ren grew into an interesting role for me as a single stay-at-home mom. Nechte mě říct, že pokud by opravdu chtěla dělat nějaký online album, za prvý to se dá udělat i na soukromém profilu pro rodinu a přátelé, ne pro 17 milionů cizích lidí. A za druhý, já nevím, ale já bych ve svém albu svých dětí chtěla mít třeba nějaký zážitky s nima, výlety, nějaký jejich milníky jako první kroky a takovýhle věci. Nevidím důvod tady zveřejňovat videa, kde moje dítě drží v ruce tampon. Ren is my number one priority, and her upbringing and safety are my top job 24 hours a day. This account has allowed me to provide for my daughter and to set aside money for her future. Taky v tom videu přiznala, že je svobodná matka v domácnosti, takže podle mě víc než očividný, že drtivá většina jejího příjmu je ze sociálních sítí. Na čemž by samozřejmě nebylo vůbec nic špatného, kdyby třeba ty videa byly postavený na ní. Nebo kdyby v nich Vren alespoň nebyla vykreslovaná tak, jak je. Ale takhle prostě fakt prodává svoje dítě. Nic jiného to není. I'm not sure how this conspiracy theory got started and spiraled out of control.
What you need to know is that no law enforcement agencies I conferred with, including the FBI, have found any proof that my daughter's likeness appears on inappropriate websites. These rumors are 100% false. Jo, to je čím dál tím horší. První věc je, ty lidi nemusí přeposílat videa vren na žádný takovýhle stránky, když ho mají volně dostupný na TikToku. Našla jsem video od paní jménem Leslie Dobron, což je teda klinická a forenzní psycholožka, která několik let pracovala s lidma, který právě takhle mají moc jako rádi malí děti. A ona v několika svých videích mluví právě o tady tom případu a o tom, že spousta lidí, když hledá nějaký tady ten materiál, nemusí být nutně zapojená do nějaký darknet sítě, ale hledají prostě volně přístupný videa dětských internetových celebrit. The New York Times did an investigation of child influencers. They looked at 5,000 child accounts and 32 million followers were adult men. Meta has disclosed that over 500,000 accounts every day have inappropriate content or interactions. When a parent posts a picture of a child and they appear more like in a bathing suit, they get far more likes and comments from adult men. Na tohle jsou studie, to není něco, co bych si vycucala z prstu, doslova tady jsou slova odborníka. If the little girl was doing something innocent, not a lot of saves. If the little girl was doing something that could be seen as it was shocking. The little girl with an adult, 400 saves. Shaking her hips while wearing a skirt, 6,000 saves. Does it again, 7,000 saves. Does it again, 8,000 saves. Sucking on a straw, 50,000 saves. Changing her eye color and almost looking and older, 300,000 saves. A ironicky taky je, že Jacqueline se ohání FBI. No law enforcement agencies I conferred with, including the FBI, have found any proof that my daughter's likeness appears on inappropriate websites. A tohle je upřímně celý jako úplně mimo. Jednoduše, buď Jacqueline kecá, nebo FBI odvedla tu nejmizernější práci ve své historii. If anyone has real tangible proof, please contact me immediately. Na druhou stranu, internet je zároveň i skvělý místo, kde se tady ty odborníci můžou vyjádřit. A tak jsem našla paní jménem Tracy Walder, což je bývalá speciální agentka, která teda pracovala jak pro CIA, tak právě pro FBI, která doslova řekla, že byla zděšená tím, co na profilu Bren Eleanor viděla. I've looked through it. I have to say I absolutely believe that she is being... And this page is all about just a four-year-old. That's it. It's not about her mom and her mom's life or anything like that. It is all about a four-year-old. Then the reality is she is her child. Ale už jenom to, že Jacqueline tvrdí, že tohle vyšetřovala FBI, je podivný. Jasně, ona tvrdí, že to bylo na její žádost, ale pořád je to prostě jenom jedna paní povídala a jestli do toho byla skutečně zapojená FBI, tak přece Jacqueline by musela mít jako fakt velký podezření. Repeating false information over and over will never convert into fact. Doing so is wrongfully smearing my daughter's name and unjustly damaging my reputation. Ale můžu vám teda říct, že s největší pravděpodobností Jacqueline z FBI nemluvila, teda minimálně podle Tracy, a já Tracy věřím. Paní reálně vypadá, že ví, o čem mluví, a je to jenom další důkaz toho, že Jacqueline je lhářka. Jako když jste schopný lhát o vyšetřování FBI, o čem dalším ještě neříkáte pravdu? Tohle není ten typ lži, už jsem na cestě, i když furt sedíte doma v teplákách. Tohle je větší. Když se ale vrátíme zpátky k Jacqueline vyjádření. TikTok analytics show that my followers are 76.8% female. That's more than 13 million females, including lots of moms. And I thank you for watching and for your interest in my family. Jasně. Analytika. Protože lidi nemůžou lhát o tom, jestli jsou muž nebo žena, nebo kolik jim je let. A samozřejmě, že ženy nemůžou být taky hrozba, že jo? Ha, ha, ha. Podle britské studie na 4 případy z připadá jedna žena. Takže ano, statisticky jsou ženy menší hrozba, ale to neznamená, že ta hrozba je nulová. A i kdyby Jacqueline chtěla použít jako argument to, že většina predátorů jsou muži a na jejím profilu je většina žen, pořád tady ten profil sledují skoro 4 miliony mužů. To, že je to malý číslo v procentech, neznamená, že je to malý číslo obecně. Necelý 4 miliony jsou fakt
fakt hodně. A vlastně z toho celého jejího vyjádření, mimochodem, kdyby vás to zajímalo celý na jejím TikToku, je to pořád, mám vlastně pocit, že celou dobu se snaží spíš obviňovat ty lidi, kteří upozorňují na to, že tady je něco špatně, z toho, že vlastně zbytečně plašej a že z ní dělají špatnou matku. Místo toho, aby se sama soustředila na to, co ty lidi skutečně říkají. Protože i když Jacqueline tvrdí, že nejsou žádný důkazy, tak my přece máme všechny ty komentáře, všechny ty fanpage, jakože co víc ještě chce. Přece nemusíme čekat na to, než třeba někdo zjistí jejich adresu a vydá se na návštěvu. To, že má Vrenin profil 17 milionů sledujících, znamená nejenom to, že o vás ví hromada uživatelů, v tenhle moment váš profil je tak velký, že i TikTok o vás musí vědět. A tady se opět dostáváme k tomu, že zrovna TikTok je platforma, která už v minulosti, ale vlastně pořád a stále, je kritizovaná za to, že umožňuje takovýhle vystavování dětí. A Vren Eleanor je prostě jenom další důkaz, že to pořád není lepší. Na druhou stranu, já bych tady rozhodně nechtěla všechno svádět jenom na TikTok. Za prvý, Vren Eleanor má Instagram, kde je dost podobný content, protože jako spousta tvůrců, Jacqueline prostě jenom překlápí content z jedné platformy na druhou a Instagram s tím dělá podobný nic jako TikTok. Za druhý primárně je to Jacqueline vina, že tohle svojí dceři dělá a ať už bude chtít sama sebe přesvědčit, že se nic neděje, nebo že jí to je jedno, je to ona, kdo ty videa postuje a i když si myslím, že vlastně všechny sociální sítě, včetně YouTube, jako vzpomeňte si na všechny ty family channels, který jsme tady už řešili, by měly mít přísnější kontroly ohledně sdílení dětí, tak pořád je to Jacqueline, která tohle dělá. Na druhou stranu je fakt ironie, že já a jako spousta dalších tvůrců, který upozorňují na takovýhle problémy a nebezpečí takovýhleho typu sdílení, máme třeba mnohem větší problémy s monetizací, než profily, který tady ten problematický content tvořej. Tohle už bude dneska ode mě všechno. Já moc doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi napište do komentářů, co si o tom myslíte vy. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.